V Bystřici nad Perštejnem se připravují na tzv. rok Perštejnů. Na tento rod, který sídlil na nedalekém hradě, zaspomíná řada akcí. Některé jsou nové, jiné zcela tradiční. Národní památkový ústav vyhlásil rok 2012 rokem Perštejnů. Bystřice, která má tento rod ve svém názvu, se rozhodla také zapojit. Během roku tak proběhne řada akcí, které Perštejny veřejnosti připomenou. Slibujeme si samozřejmě zatraktivnění města, protože tímto způsobem právě vtáhneme ty návštěvníky do toho dění ve městě a chceme jim dát jakousi aktivní náplň. To znamená to, aby poznávali jednotlivá místa, která nejsou tak, až tak známá, aby poznávali osobnosti, které nejsou v republikovém měřítku, ale tady v našem lokálním měřítku a to znamená, aby aktivně vyplnili ten svůj pobyt tady na Bystřicku. Narod rod Perštejnu se zaměří například červencová bitva o hrad Zubštejn, hřínové bystřické hody, ale i tradiční turistické putování vodomil, které tentokrát povede od Novoměcka po Doubravník. Místům spojeným s Perštejny se budou věnovat i zájezdy pořádané informačním centrem. Navštívíme kromě Bystřické Bystřice Vitochov, ten památný kostel, zřícení Aušperka, stavíme se ve Víru, u památné lávky ve Švařci, Štěpánov, který býval hornickým centrem panství, tam si prohlídneme některé odlitky, potom pojedeme do Nedvědice a skončíme v tom doubravníku, ještě se posadíme chvíli na Perštejně na nádvoří a občerstvíme. O perštejnech bude pojednávat i nová kniha Hinka Jurmana. Jmenuje se Perštejnský tis, jedná se o pověsti a k dostání bude od května.